Tohle je B&B basa a bubny. Kde máme bubny? Ty tu nejsou. Ale na basu hraje Nomád, a.k.a. Kuba. A já jsem Tao Quit, a.k.a. Soša. A mám tu báseň s názvem Pandemonium. Pandemonium. Bezprecedentní úskoky. Bezbarvá chuť zmrzliny. Převaha vanilky. Monopol na konfety. Tolik znalostí, co musí jedna hlava pobrat. Tolik kyselých rán, ze kterých se nedá probrat. Pádím rychlostí větru na druhou stranu myšlenek. Čekám, kdy si budu moc dovolit skok. Prach se dá na moje staré texty. Sílící zkušenosti, aresty rezavých dnů. Ve stínu plouživých písní duní tamto mi do rytmu. Vyplivnu svoji únavu a kolem jdoucí se ničeho nevšimnu. A tak ubíhá čas. Pandemonium.